Jaké volejbalové vybavení potřebuje každý hráč a na co se u jednotlivých věcí zaměřit? Na to se podíváme v tomto videu. Jdeme na to. Ahoj, tady Jirka Popelka. Na mém YouTube kanále naleznete volejbalové rady a tipy a cvičení, ať už z mých zkušeností nebo od světových volejbalových odborníků. Volejbalisté ví, jaké vybavení mají používat, ale přesto si myslím, že je potřeba si říct pár slov ke každé věci, na co se zaměřit, abyste si vybrali správné vybavení a aby vám to vybavení udělalo co nejlepší službu. Jaké boty byste měli používat na volejbal? Nedoporučuji běžecké a stylové boty, co nosíte ve městě. Tak jako každý sport i na volejbal byste měli mít boty dělané přímo na volejbal a u volejbalových bot máte jistotu, že byla vytvořena právě pro vás, na váš trénink a zápas. Takovou botou je třeba tato od Mizuna. Je ohebná, dobře drží nohu, má dobrý vzorek na podrážce a neklouže v hale. Boty na volejbal dělají dobré Mizuno nebo Asics, které se na volejbal specializují a dost hráčů hraje také v basketbalových botách od Nike. Druhou věcí, kterou potřebujete, jsou sportovní ponožky. Zapomeňte na volejbal v klasických ponožkách, zapomeňte na kotníkové ponožky. Na volejbal potřebujete vysoké sportovní ponožky, které chrání vaši achilovku a částečně i lýtko. Měly by končit přibližně 10 cm nad patou, ale dívky i ženy často používají také sportovní podkolenky. Nákolenky by vám měly dobře sednout na kolena, nesmí sjíždět při hraní, nesmí škrtit. Ideální nákolenkou je taková, o které prakticky nevíte při tréninku nebo zápase, ale kdykoliv se na ní můžete spolehnout. Volejbal hrajeme v šortkách nebo dívky a ženy v elastákách. Vybírejte šortky bez kapes. V kapsu se můžete zachytit prstem při nějaké akci a to určitě nechcete. Taky pokud vaše šortky nebudou mít kapsu, nebude vám v kapse lítat nějaká věc a budete se moci více soustředit na hru. Pátou věcí volejbalového vybavení je tričko. Opět mám na mysli sportovní tričko. Tričko můžete mít lehké nebo teplé, záleží na vás. Já bych vám doporučil spíše lehčí tričko, dostatečně dlouhé, aby vám nekoukala záda při výskoku a pokud se dostanete do chladnější haly, tak si pod to triko můžete vzít termotriko, ale určitě by vaše volejbalové tričko mělo mít krátký rukáv, nemělo by být bez rukávu, tak abyste měli během hraní rameno v teple. Na každém tréninku potřebujete pít ideálně vodu nebo málo slazený nápoj bez bublinek. Na kofolu nebo Coca-Colu zapomeňte. Minerální vody v petláhvích také nejsou dobrou volbou, protože bublinky na trénink nepatří. Petláhev neotevřete i hned, také hrozí, že pořádně neutáhnete a nějaký míč je smete a vylíjí se. Následné čekání na vytření vody nikoho nebaví. Proto používejte sportovní láhve, které vyrábí spousta firem, většinou mají obsah 0,7 až 1 litr, měly by mít kvalitní uzávěr, který neteče, když je obrátíte vzhůru. Každý volejbalista by měl mít svůj míč. Jasně, na tréninku máte spoustu míčů k dispozici, ale podle mě byste měli mít míč i doma, na to, abyste mohli trénovat ať už doma nebo venku. Volejbalové míče seženete v obchodech nebo na internetu. Nejznámější výrobci jsou Mikasa, Gala a Molten. Na domácí trénování vám stačí průměrně drahý a kvalitní míč, ale pokud byste chtěli trénovat i venku na trávě, tak i míč z Decathlonu vám udělá službu. Tak to jsou moje rady k volejbalovému vybavení, na co byste se měli zaměřit. Doufám, že vám pomohou. Mějte se fajn, ahoj.